teďka mě to překvapilo. Tam to řízlo a já jsem si to nestihl natočit. No. Ten taky někam říznul. Tam jsou vbeli, tam je letiště, tam to teď hrábě, teďka to bylo ono. Je to křápe před náma. Viděl jsi ho? Pochu další. Tam to teď šije. To šije všude tady okolo. Tak, teď to bylo něco. Pojď chvilku koukat, křápe to tady před náma a stojí to za to. Tam, v té části. Vždycky vyletí jeden a řízne, ale brzdání způsobem.